Zdravím u další části Let's Play na Justko 2. Ano, a dneska si dáme trošku ty akenční rutiny, ne? Wow, výborně, mám rád, když mám stylový příchod hnedka na začátku Let's Play. Aha. No jo. Tak ještě to tady prolítneme. Jo, jasně. Já jsem si říkal, že tu něco určitě zůstane. No tak! Co je to? Ach jo. Teď se k tomu zase nebudu moc dostat. Díky mé absolutní neschopnosti, no, uvidíme. Že oni ale docela mají mušku. Se budu muset trošku zkrotit. Oni jinak budou docela hodně otravovat, jak na to koukám. Hoši. Tak jo, tak já začnu ničit a řekněte mi, až budete mít dost. Ne, ještě musím rozchodit. Tady by někdy vždycky tady bývá lékárnička. Hej, jsi můj zelený kamaráde. Tak. Ty máš určitě opilovanou brokovnici, že? No to je ale smůla, já zrovna potřebuji munici. Díky mnohokrát. Ty už si dej taky pohov. Tak, skočíme si tamhle. Aha. No, to by fungovalo. Co tu? Štítek. Super, kolikátý to bude? Nějaký takový. Druhý teprve. Kdo se v tom má vyznat? No. Já jsem si říkal, že přece nám ukážeš tu svou hezkou hlavičku, ale... A ještě někde chytám signál. Někde tu ještě musí být nějaký ten kufříček. No výborně, weapon part. Tak, super, to bychom měli. Wow, tady je disco, jo. Polovka měnící barvu. Tak to je hardcore club, zase. Co pak to tu máme? Co je tu? Skal, výborně. Kolikátá? Už 7. To není zase tak špatné. Každá frakce jich má 100 po celém ostrově. Na to, abych to hledal, zase takovej magor nejsem do téhle hry, to vážně ne, ale... Takhle, když to vidím. Sheldon, ne? Tak dobře, no. Tak jo. Jsem nečekal, že tady bude. Don't tell me. You found a hickory chip supplier. We hit the jackpot, Sheldon. The Russian, Zhang Sun, and our Japanese ex-general. They're all holed up in the Three Kings Hotel. And the best bit is, not one of them has any idea the others are there too. The Three Kings, huh? I should have known. Hotel's got the best damn bar on Panau, and waitresses to match. All the better for me to check in. Better book a twin, buddy. I'm coming too. About time I saw some action, Hyundai. Can't let you have all the fun. Nah. There she is, the Three Kings. Za prvý, tahle mise je pořádnej bordel, to jsem nadšený, ale proč se mnou jde Sheldon? Takže hotel tří králů. Teďko to bude spíš hotel tří zmrdů. Jelikož tady teďko budou tři bosové hned po sobě, v podstatě vlastně. Jelikož, jak jsme říkali, náš prasečí diktátor, ale ne. Jak to, že ne? To tam musím doplachtit zase padákem, to je trapný, já chci po zemi. Tak dobře, no. Bude to hezky pomalé, aspoň budu mít čas na vysvětlení, jak si přejete, cokoliv budete chtít. A Garelus je naprosto poštušný, oslíček a všechno to udělá tak, jak mu naskriptujete. Ano. Ach jo. Jde o to tedy, že
tři mezinárodní kontakty, se kterýma je prezident, no, prasečí diktátor v kontaktu, se právě nacházejí všichni tři, každý na jedné věži tadyhle z toho superového hotelu. Yeah, I'm the stupid American dog. Oh. I saw you coming a mile away. Agency Linear. Now, the true power of Chinese fireworks will be revealed. Do prdele. Tohle to prostě nevidíte moc často, když si prostě dojdete rovnou za bossem celý obrovský frakce, která dodává miliony dolarů a on si to s váma rozdá na férovku tak, že se proti vám postaví čelem, no tak to je úžasné. Tak, budeme se asi nejdřív muset postarat o ty ostatní blbečky. Nějak to tady bude pěkně horký. Už takhle mě to štve. Co tady máme? Peníze. Tak, to je asi přednější. A navíc takhle na něj můžeme hezky ze zhora, že? No to sem snad nedohodí, nebo? Číňani. Wow, ale možná si jo. Ty bastarde, neházej sem furt ty C4-ky. Dobře, už jdu dolů. Sakra, ten je odolnej. O co? O roh baráku? Já jsem si narazil malíček. No ano, to je ono. Riko, to jsem nečekal. No, tadyhle to bude pořádně krutý, jelikož přece jenom jsou to tři bosové a to je teprve první a už mě docela slušně nakopal, ale to je kvůli tomu, že jsem na začátku dostal sodovku, když jsem si tady chtěl jít dolů a teď tam půjdu znova. Tak jeden. Hezký headshoty, tak pojď ty Zangu. Sakra. Slow and stupid. To jsem přesně já jsem extrémně pomalý a extrémně tupý. Tak pojď ty blbe. Tak, nech si to hezky nakropit do hlavy. Bingo. Wow, takový C4-ny po sobě. Tak, tu máme jednoho. We Chinese knew about it. Knew about what? The Russians knew. Even the Japanese. But you Americans, you were in the dark. I got a positive on the Russian, buddy. This is gonna be fun. Yeah, since you're not the one being shot at. Now comes Hollywood to stake the claim. Too late, Buffalo Bill. Send me my tank! Now! Are you fucking kidding me? Do prdele, to si dělá srandu. Tak tohle je typický Rusák. Vytáhne si svůj vehikl až... No ty vole. Tohle stará je úžasná. Jak za tohle to mohli nedostat Oscara? To je úplně geniální koncept, to co tady oni rozjíždí, to je takovej brutál. Tak Číňan byl teprve začátek, teď máme Rusáka, který si přitáhne... No, já to nebudu komentovat. On si přitáhne posranej tank na střechu hotelu, jenom aby se mnou mohl bojovat. Tohle je tak skvělý. Tohle je tak... To se tak na hlavu. No to teda. Aleksandr Mirkov. No jistě. Tak, teď ho můžeme jako hezky střílet do něj vzadu. Wow! Co to? Zrada! Kdo to udělal? Sheldne? Ty jsi po mě střílel, nebo? Si nedokážeš trefit posraný tank? Právě proto, já jsem se bál, že Sheldon tady bude umírat v téhle stý vypatlaný misi, no tato se mise je úžasná, spíš je vypatlaný, že se mnou musí jít Sheldon. Protože normálně bych čekal, že já budu zachraňovat jeho prdel, že v podstatě on bude umírat, ale ono to vypadá,
Proč je to vzít? No konečně. Ono to teď vypadá, že ten bastard mě ještě bude zabíjet, no teda. Na to se musím podívat. Ach jo. Tak jo, tak už to zvládnu, title robo. No. Aha! Tak tohle ne. Tak tohle ne. Už to chápu. Ten bastard tu má ještě pokrytý claymorama. No, tak dobře, tak dobře. Tak to asi nebyl Sheldon. On má celý perimetr okolo sebe zakrytej, aby tam byl úplně fakt natěsno. Dobře, tak musíme se přizpůsobit. Nejdřív zmasakrujeme claymory, potom rusáčka. Dobře, dobře. Cokoliv, co si budete přát. Tak jedem. Tak pojď, tak pojď, tak pojď, tak pojď. No jo, vlastně, teď, no jo, tam to svítí. Jak jsem si toho mohl nevšimnout. Tam to je jak ve Vegas. Akorát, že to nejsou neony, to jsou všechno claymory. Samakoristické, že? A oni nejdou. Jak je mám sakra zastřelit? Oni vůbec nereagují. Tak takhle odstřelovat je asi nebude moc pohodlný. Tak jak to sakra vykoumáme? Podívám se jenom takhle. Neměli by reagovat. Tak jenom takhle, abych mohl střílet. A, dobrý, to by mělo fungovat, takhle. Takhle, když to hezky udělám, že tady bude hezky schovaný za zdí. Dokud Sheldon zase neprovede svůj útok na odvedení pozornosti, tak pojď Sheldon, pojď ještě jeden, to už musí stačit. Sakra. Wow. Ale ne! Proč prostě se nemůže ve vzduchu zpamatovat a začít plachtit, abych se tam mohl vyháknout? Ne! Jak já nesnáším claymory rusácké. Kde to, odkud přitáhnul ten dobytek? Ach jo. Tak tohle se teda bude vážně otravnost na entou. Jelikož, jak tak vidím, tak u tohohle z toho si pěkně spotím prdel. No jo no, co se dá dělat? Nazdar Sheldne. Asi se ti moc nelíbí, že tady máchám svým bydlem před tvým předním sklem, ale... Bohužel, jinam jsem se nevešel. Tak jo. No tak! A předtím jsem je, když jsem to hrál, tak si pamatuju, že jsem je nějak ničil. Tak já nevím. Asi jsem. Tak jo. Ha! Zůstaneme tady u tohohle z toho místečka, protože to vypadá, že tam ty claymory zrovna mají slepý místo. Tak, hezky se zatím pokocháme. Krásně zapadající mlha, ve které nic nevidím. A, už je tady se Sheldon. Tak, pojď. No! Výborně. To je Mako. Sheldon, I didn't know you still had it in you. Rico, buddy. I'm as American as apple pie. And you know all real Americans hate commies. Tak dobře, no. Tak už máme s sebou i Sheldona. Our friend is still in his suite. Preparing something nasty for us, no doubt. Get in there and take care of it. Dobře. Vypadá to, že Japonci jsou pořád, náš japonský přítel je, jak řekl Sheldon,
pořád ve své přípravovně, leští si tam obleček, tak je na nás, aby jsme ho přivedli. Zaťukáme mu na dvířka a uvidíme, co nám k tomu bude mít co říct. No, vypadá to, že není rozhodně jediný, kdo tady má oblek. Jeho securityáci si na ně rozhodně stěžovat taky nemůžu. Kuk? Nic? Dobře. Zase jsem hledal. Tu vyjde až nahoru, to nechceme, my musíme najít tady někde nějaká ta dvířka a... Asi to bude chtít trošku trhaviny, že? No jo. A ono bude stačit asi granát, tady byly granáty, tak zkusíme granáty, no. Trošku moc blízko. Jo, dobré. Co tu je? Tam to vypadá na drag drop. A to bude hodně pode mnou. Nebo teda alespoň na nějaký seriózní úrovni. Jo, ono to je obojí tady. Ha! Peníze a drogy na jednom místě. Povedená zásilka po dlouhé době. Tak, jedny dveře jsou... Co jsem se teď chytil? Tak jenom si přehodím na Claymore. Tak, tu jsme měli obě. Ťuky ťuk, někdo doma? Jo! Rico! Jak se sem dostal? And also for allowing me a chance to test my impressive battery of satellite-controlled missiles, the new. Co to do prdele? Tak nejdřív výbušniny, potom tank, a teďko na mě posílá rakety z oběžné dráhy za pomocí laserového znavijáděče. Co to? Já kašlu. Můj mozek. Vypnout. Zničit můj mozek. Tady ho nebudu potřebovat u téhle hry. Vážně ne? Tohle jste fakt tak mocný. Tohle hra má sílu Chucka Norrise. Tohle je neuvěřitelné. On se s tím odpálí sám. Wow! Neutíkej mi s tím. On má sám raketomet, nebo co to sebou táhne? Ne, je to jenom kulomet, naštěstí. Pojď sem, ty troubo. Jak to, že se to automaticky navádí? Nemáš náhodou držet nějaký ovladač? No výborně, nech se zbombardovat sám, ty troble. Oh shit! Kdo platí ty jeho poskoky, vážně? Nebo spíš, jak je vůbec možný, že se nechají platit za něco takového? Pojď, jej! Tak. Poslední je dole. Ha! Ještě ve stínu svých vlastních raket. But you are none the wiser. The world's eyes turn towards Panau, but you remain in the dark. Indeed. America is now a blind monster fighting without knowing why. Get back here, Rico. I fixed you up a mean margarita. All three superpower heavies eliminated, and still time for a beautiful margarita. I'm betting whatever brought those boys Panaway is the same thing that's made baby Panhey tear up his contract with Uncle Sam. Figures. What now? It's time for the big squeeze, Rico. You need them factions thinking you're their brother, while you take them apart from the inside. More trouble there is, the more likely that baby's gonna show his hand. And that's when we break it off. No? Tak tohle bylo záživný. Tohle bylo rozhodně záživný, tohle to bylo. No. Nová nejvíc psychózní mise, jakou jsem hrál. Teda, aspoň v Just Cause, jo? Okay. Time to cause enough chaos to smoke baby out of hiding.
A co máme nyní za úkol? A nemáme hlavní misi na mapě, to znamená, že na ní nemáme dostatečné chaos body. Wow, to znamená, že tedy budeme muset se opět dát na frakční mise. I když se vám může přijít, že jich už bylo dost, tak vidíte, že nebylo. Potřebujeme víc chaosu, mnohem víc chaosu na to, aby jsme našeho kamarádského diktátora vytáhli ven z jeho úkrytu a zlomili mu jeho dětské ručičky a rozmlátili mu zuby v jeho ďábelském úsměvu. No nic, tak tedy další chaos říkáte. No dobře. To znamená, že se tedy vrátíme pro klasické frakční mise. A budeme dělat takovej bordel, jak jen to půjde. Což nebude vůbec žádný problém, že? Konec konců je to to, co děláme od začátku tohoto let's play celkově, takže. Roztomilá malá vesnička. To jsem to chytil, barel? Ne. Tu jsi. Ha, to je docela sranda, ty tady mají takovýhle plechový chajdy. A hnedka tady na obzoru už se rýsuje celý posraný kasíno. Luxusní hotel. Cokoliv, co to je. Pravděpodobně obojí stejně. No, ale my teda budeme potřebovat eskort někam. Kde vůbec budeme moct najít ty mise? Myslím si, že jednu bychom ještě měli stihnout. Nemyslíte si snad? Tak, kam zavítáme? Oni se tady ty mise vůbec nezobrazují. Šakra, tak to se nejdřív mrknu. Rusáci něco. Rusáci, ty mám rád. Tyhle ty rusáky, jo. Takže si zalítneme k ním. Bylo to někde tady? Myslím, že jo. Mělo by to být tam. Už je to tam. Spojení, ano. Panau Falls, jo, to je to kasino na začátku hry. Kde jsme vlastně dostali Sheldna, ne? Ne, blbost, tam jsme dostali Sheldna, tam jsme dostali toho druhého idiota. No, už jsem docela i stíhačka, když takhle padám volným pádem. Tady někdo nechal sochu. To jsem musel být já. To je špatný. Tak mu jenom odpálím trošku nožky. A hnedka bude všechno v pořádku, že? No jo. A je to tímto směrem. A next agency mission. Už je to úplný kousílenek. Takže po tomhle tom kontraktu s rusákama, s naší okouzlující sovětskou bestií. Já nevím vážně, jak jinak bych tu ženskou nazval. Už by se nám měla zpřístupnit další agency mise. Která už bude jedna asi možná snad z finálních, to jo. Já teď vážně si nejsem jistý. Jak dlouho se to ještě bude táhnout? Základnička, tak to si jenom označím, abych se sem ještě tak mohl vrátit. No tak, pojď, označ se mi. Výborně. Tak, hezký oblouk. My se sem totiž vůbec nevydáváme. My jdeme jenom míru milovně pokračovat. Kde to sakra je? Tady? Zprávy. Tak, minibus, už jedem. No jistě. It is a glorious fact that the Reaper's ranks are growing, but we need to feed our young recruits. We have word of a truck of canned food headed towards a government army base. Can you help us fill the bellies of our young revolutionaries? Vypadám snad jako nějaký posraný zásobák. Já jsem si říkal, že checking the menu. Food truck. To prostě mluví za všechno. Já jsem sem přišel ukrást vaše fazole v konzervě. Třeste se mě.
To bude takovej chaos, když jim zmize jejich fazole. Ty krásu, to ještě neviděli. O, to bylo přesně vedle ucha, že? No super, úžasný. Jo, on tam ještě někdo je? Vylez! To jsou moje fazole, koukej je pustit? No proto. No jistě. Tak počkejte, já se tady někdy potřebuji vidět něco s těma troubama. Kam jedeš? Umři. Tak. Tohle to jsem chtěl odbouknout. No, výborný. Kam to máme dovést? Ježiš, 2,5 kiláku a toto nesmí vypadat, ty bedny. Tohle to bude pekelná mise, jestli po mně půjdou vojáci, jakože asi určitě jo. No, do háje. Zrovna dovážecí mise. A, tady jsou dva štíty. Vždycky pod mostem, nevím proč, je vždycky jeden štít tamhle a jeden štít tamhle. Je to snad pod každým takhle velkým mostem. Nebo nějakým takovýmhle, který podepírají takhle dva sloupy na dvousměrný dálnici. Nevím, jaký to má význam, ale jsem za to rád, protože se tam dají takhle dobře hezky trošku nafarmit ty štíty. No. Budeme se muset držet a musíme jet hezky po cestičce, klídeček, pohodička, žádný stres, žádný překračování maximální rychlosti. Tak, hoši nás vůbec nepoznají, výborně. Ups, tak prej jo. Sakra, kdy to prorazíme. Na, obejdeme to, troubové. Tady by to neměl být tak divoký terén, jako když jsme dováželi bedny pro Turbana Turbanoviče na tom ostrově stoletých Japonců. A to byla magoristická mise. A ostatně to jsme měli teďko taky. Už zase hoši. Vy jim to děláte docela těžký. Já nechci zklamat tu soudružku, protože já se jinak bojím, že mě tím svým úsměvem sežere, takže to nechci vyklopit. Wow, wow, wow. No tak to. Takový stabilní nákladák a on to vypadá, že by se mohl celý převáhnout. To mi vážně moc nevoní. Ach jo. No, už jenom kiláček. Ale teď pojedeme přes město, tak to budeme mít určitě milou společnost, že? No jistě, chlapci. Wow! Docela odolnej tadyhle ten truck. Jsem teďka úplně odhodil to jejich auto. No. Úplnej tank. Jej, máme to i z přichutí krve. Řekneme, že to je ketchup a nějaký maso navíc máme vzadu. A už ne, už zmizelo. Škoda. Mohli jsme dostat víc penízků, ale takhle asi ne. A už to vidím i na minimapě, už nejsme daleko. Akrát se to ještě trošku protáhne tím, že musím jít teda po cestě. Hlavně mi to nezničte, hoši. Respekt trošku. Já mám děti, které musím uživit. Děti revoluce. Naše komunistické děti. Jejich žaludky jsou... A, trošku bys mě mohl popostrčit, hele kámo. Já asi nevím, jestli tenhle kopec vyjedu. Potím se tady jak dobytek, ale nějaký výsledek teda nevidím. No, ještě, že jsou ty jestli... Nákladňáky naprosto kůlku vzdorný. Podívejte se na to. Poctivá práce tady leto. Jsem úplně prostřílený a bez problému se jede dále. No jen si střílej. Mě to nic neudělá. Nebo víš co? Já vyskočím. Zastřelím tě. A potom si zase v pohodě budu řídit dál. Ježiš, já to musím svíst. Ale no tak. Tady by někde měl být okruh. Tamhle? Jo. Hošík, výdek. Tohle je humanitární mise. Já se snažím pomáhat hladovějícím občanům této země. To už se mě ale teda docela čadí. Asi to je země, no, vypadá to, že jo. Tak, krejte mě. Ne! Wow, 4 na jednou. Aspoň, že 3. No, tak, dobrý. No, já vím. Já vím, jsem hrdina. No, dobrý. Tak menu máme zkontrolovaný teda. Wow, 5000 bodů chaosu, to už by se nám měla otevřít ta agency mise teda. A, je to ono.
No, je mi to jasný. Oh, přímo tady, fakt? No tak to je teda pecka. Výborně. Into the den. Čili se půjdeme podívat do nějakého atomového ukrytu, do nějakého asi přímo možná za samotným panem diktátorem. Uvidíme. Jsou naši, to je dobré. Hold tam Soleil. Co to? To je Love Verlip. Love Verlip. Pořádně ho prosol, ještě furt plave. Musím všechno dělat sám? No konečně. Tyjo, ty jsi už neschopný. No, ty ho určitě taky nesejmou. To je zase na mě. No, oni se stejně zaměřej do mě. No, dobrý, aspoň něco. A zrovna nám to vyšlo, že končí náš čas na tento part. Jako vždy, díky za sledování, díky za podporu Just Cause 2, podporu mě, mého kanálu, všeho, co se na něm děje. Pokud ještě nejste fanoušky facebookové stránky, tak v popisku videa najdete odkaz, je tam spousta zajímavých věcí i navrch. A budou se tam diskutovat další a další věci ohledně kanálu, tudíž se to vyplatí. No a to je ode mě všechno. Příště se buď půjdeme podívat za prezidentem, nebo ještě budeme dělat nějaké ty kravinky. Uvidíme sami. Sluníčko nám vysvětlo, to je nádhera.